Ano. Do téhle té chvíle jsme se až nedozvěděli, jak to vypadá s panem Cachem, který byl zraněn policií a byl odvezen na František, kde byl v srdce svázán, aby neutek, měl klepeta na rukou a nohy měl svázané, těžce zraněnej. Jeho manželka k němu vůbec nepustili, aby se dozvěděla, v jakém stavu je. Byli jsme se zeptat na policii tady za rohem a nám byl řečen, že bude odvezen na František a vše bez komentáře. Toto je v dnešní době, to je katastrofa, co se tady je. Vážení přátelé, neměli bychom si to nechat líbit, ale já trošku odbočím. Podívejte se na naše zákonodárce, podívejte se, jak jsou nekompetentní. Když se podíváte na jednu z politických stran, třeba ODS, tak tam fungují 4 lidi s právnickým vzděláním. Chybějí tam politolozi, sociolozi, ekonomové, lidi, žurnalisti, kteří něčemu rozumějí. Proč? Protože se bojí těhle lidi, že by mohli ukázat, trhat se od nich a poukázat na špínu, protože jsou zvyklí vždycky si vybrat určitý lidi, kteří budou zvedat jenom ruce pro ně. Je nezajímáte vy. Je zajímá prostě, co budou mít v kapsi. Proto když se pojám dneska, že se nestydějí poslanci, takovýhle platy a ještě k tomu si odsouhlasí a vůbec se nedívají na normální lidi se střední školou, kolik berou. Oni jsou tam taky se střední školou, ale prostě 130 tisíc nebo kolik berou, tak je to vůbec nezajímat, tě ještě víc. To je ta prostota, sprostota v tomhle státě. A já s tím taky nesouhlasím. Největší zprostota tohoto národa je opět to, že prezident Václav Klaus... Pardon, já předám. Dobrý den, občané. Moje jméno je Zdeněk Poner. Někteří mě znáte, policisté mě znají taky. A my jsme sem nepřišli dělat žádnou neplechu, ale my jsme sem přišli říct, že politické strany, všechny politické strany nemají patent na to, aby vládly této zemi. A že my jsme tady pro občany, aby si občané sami vybrali své vlastní zástupce. Každý občan, který tady v role stojí a přijde sem na hodinu, dostane slovo a bude moct říct si nazdar Víňo! Ahoj, jsem rád, že tě vidím. A všichni tito lidé, kteří se přijdou, dostanou prostor, aby mohli mluvit. Tady nemusíte poslouchat Lovadily, ani Polerty. Tady budeme poslouchat my vás, protože vy si sem přijdete a řeknete, jestli chcete žít v politické straně, pod vládou politických stran, pod diktaturou politických stran, anebo jestli chcete dát možnost těm občanům, kteří bydlí vedle vás a do té politiky nejdou jenom proto, že tam sedí tito hujeři za naše peníze, hujeři Zavadilové, hujeři Nečasové a další hujeři. My jsme tady proto. Halo. A teďka byste si mohli dát třeba demokracii od Karla Kryla, aby nám to trošku rozehrálo, protože to je písnička, kterou Karel Kryl složil před 20 lety. Takže on před 20 lety věděl, že my tady dneska budeme stát a budeme se vracet do roku 89 a už nebudeme chtít žádnou chartu 77, už nebudeme chtít žádný prohol. Ne základ nám, vymějte politiky a další iniciativy, které jsou napojené na politickou diktaturu politických stran. Už odmítáme diktaturu politických stran. Ústavně napsáno, že občan má právo podílet se na správě věcí veřejných přímo nebo svobodnou volbou svých zástupců. A to na politické strany zneužívají. Takže Karla Kryla nám tam dej. Demokracie rozkvétá.
zradou. Ti, kteří kradli v poléta, dnes dvojnásobně kradou. Ti, kdo nás léta týrali, nás vyhazují. Sobotu a v neděli, Minule jsme tady byli. Ahoj. Dubnu a taky sobotu. Ahoj občany! To je právě, že plno lidí je prdeli, že to se nedostane. Jmenuji se Pepa Heger a chtěl jsem vám říct svoje myšlenky. Štve mě, 23 let jsme nebyli schopni se tady podpořit, vytvořit lidská pouta, že tady chybí důstojnost člověka člověku a žijeme jak v pravěku. Takže prvně bych začal myšlenkou, je to ztráta paměti. Tím trpí naši poslanci, nemají toho tolik na práci. Kýmácí se za stolem, SMS píšou mobilem. Když se hlasuje, alkohol z baru putuje. Kdo jejich chtěl, co je to za úděl? Platit je z našich daní, když se je snijou a za barem lejou. Kopou tam panáka, kdo je ten drak sálající oheň? Na referendu neodpovídá i za svý prořešky. Má srandu z lidí, vždy blbě civí. To, co voliči vidí, je jeho nezájem o vás. Měl by dostat provoz! No já se budu teda. Ale ještě se možná jo, možná je hoši. Další páseň jsem složil, jmenuje se to lidský stroje, protože opravdu naše společnost se podobá lidským strojům. Lidem víc záleží na materiálních hodnotách, než na lidských a důstojnosti. Bez lidskosti, bez důstojnosti nebudeme nic, budeme jen stroje. Takže lidský stroje. Lidi nemají hrdost, jsou jen stroje. Řeší jen to svý, to je moje. Už k obrazu svýmu předělali internet a politický hobby. Než podporovat lidi čestný, podporují radši snoby. Už jejich duše mají stopy jedovatých kovů. Mají možnost měnit život, dějiny. A oni se ptali, mohu? Ptaj se, čipovat se nechají jako výrobní kusy. Jediný, na co se zmůžou, kafrát u piva jako husy. Málo kdo je schopen postavit se vládci vyrobených kustů, než by plný energie, života vymetají v plusu. I když žádný vyvolený v Česku tunely jsou povolený, stoupá do bystu akcie, strojům vládne mafie. Lidi, lidskost, důstojnost, řekněte dost! Tak myslím, že tohle bylo všechno. Hlavně lidi, važte si života, važte si svých přátel, rodiny, podporujte se, rozsvítěte mezi sebou to světlo a zažijeme společně zlo. Jinak měl by velký potlesk přijít všem řečníkům, protože tady byla spousta lidí, kteří taky si zaslouží ten potlesk a dělají to. Odbory nám odcházejí, lidé zůstávajte tady, protože kdo jde s odborářemi je proti nám. A ty lidi, kteří odcházejí, jsou hluché a slepé ovce. Koupený za bust. Odboráři odcházejí,
a vůbec je nezajímá zdravotní stav Miloše Sacha, který byl zmrzačen policistama a odvezen na výslechnu a teď v současné době v nemocnici na Františku. Byl přivázaný k lůžku klepetama a svázali mu nohy. Přestože byl zraněný a trpěl bolestma, doteďka nevíme vůbec, co s ním je a nikdo nám nepodal informaci. Odboráři odcházejí pravděpodobně jdou na busta nebo na pivo.